Filipe, první soutěžní gol ve viktoriánském dresu, takže gratulace a popiš nám tu tvoji trefu. Jo, děkuju, tak jsem rád, že mi to tam padlo, tak vůbec to nebyl jednoduchý zápas, ale věřil jsem do poslední minuty, že to zvládnem a potom se mi tam otevřela ten prostor, tak jsem řekl, že to zkusím a jsem rád, že to tam padlo, tak sice šťastně, ale padlo. Ten gol byl tečovaný, věřil si, že to vám zapadne? Tak měl jsem tam prostor, tak jsem to prostě zkusil a ten hráč tam nějak tečoval a padlo to do brány. Souhlasíš, že ty tři body z Teplic jsou strašně důležitý v naší pozici, kdy bojujeme, aby jsme se posunuli v tabulce výš? Tak pro nás je každá výhra důležitá, jdeme od zápasu k zápasu a vůbec to nebyl jednoduchý zápas, jak říkám, Teplice kousali až do poslední minuty, ale jsem rád, že jsme vyhráli aspoň 1-0 a udrželi jsme nulu vzadu. Tome, vezeme z Teplic 3 body, jak moc je to důležitý? Tak každé 3 body jsou důležitý a jsme rádi, že jsme vyhráli. Byl to pro nás těžký zápas a odpovídá tomu i těsný výsledek 1-0. Celý ten zápas byl ve znamení takového boje, hodně soubojů. Souhlasíš s tím? Souhlasím, myslím si, že to bylo rozdělené na 2 poločasy, kdy první poločas jsme byli horší a hodně jsme si toho řekli v šatně a myslím, že druhý poločas jsme se Teplicím vyrovnali v agresivitě, začali víc soubojovat a ty souboje vyhrávat a dali jsme si, myslím, zaslouženě gól a mohli ještě přidat další. Bylo to hlavně o té agresivitě, přidat domácím v těch soubojích? Myslím si, že určitě, zvlášť tady na tomto terénu a to je vždycky základ, vyrovnat se v souboji, v agresivitě a potom tam přidat tu fotbalovost, kterou máme. Takže první poločas nám tady toto moc nešlo a Teplice byly důraznější a je důležité, že jsme se zlepšili a dokázali to potom i výsledkově uhrát. Gólově to na sebe vzal dneska Filip Kaša. Věřil si, že ta jeho střela z dálky, když napřáš, že to tam zapadne? Tak viděl jsem, že střílí, potom jak to bylo tečovaný, tak už jsem tušil, že by to mohl být gól, takže bylo to trošku štěstí, ale potom jsme tam měli ještě 2 tutovky, Havlíř měl velkou šanci aj Bogy a škoda jen, že jsme to nedali a ten výsledek si trošku nepojistili, protože to bylo nervózní do samého konce. Ty ses objevil v základní sestavě po delší době, odehrál si prakticky celý zápas, až v závěrečném nastavení si střídal. Jak se cítíš po zápase? Cítím se skvěle, jsem rád, že jsem mohl nastoupit a zase si zahrát ligu od začátku, takže moje osobní pocity jsou velice příjemné a navíc se vyhrálo, takže jsem šťastný.